Matouš 7. kapitola, verš 16 až 18, přesně. Ano, přečtu. Pán Ježíš nás tady vyučuje a říká jednu důležitou věc. Po jejich ovoci je poznáte. Což se sbírají z trní hrozny nebo z bodláčí fíky? Tak každý dobrý strom nese dobré ovoce. Ale Bible 21 říká, prohnilý strom nese špatné ovoce. V českým studijním překladu. Dobrý strom nemůže nést špatné ovoce, ani prohnilý strom dobré ovoce. Víte, Pán Ježíš nám říká jednu důležitou věc a na to se chce trochu více zaměřit, více do hloubky. On říká, každého můžeme rozpoznat podle jeho ovoce. Ty, když vidíš nějaké věci, mluvíš s nějakým člověkem, vidíš jeho jednání, vidíš jeho reakce, vidíš jeho život, ty můžeš podle ovoce sám sobě rozpoznat, je-li to strom dobrý, neboli to je strom zlý. Pán Ježíš nám dal jednoduché vědění toho, že můžeme rozpoznat, když se bavíme s lidmi, s křesťanama, můžeš sám nebo sama vidět podle ovoce druhého člověka, jak ten člověk žije, jak mluví, jak jedná, jak se charakterizuje, jak žije s Kristem a ty podle toho můžeš poznat sám v sobě, ano, toto je dobrý strom. Toto je strom, který nese ovoce. Je to člověk, který je požehnáním a je požehnaný, protože nese dobré ovoce, které mi chutná. Ale můžeš na druhé straně vidět, tento člověk nebo tento křesťan nenese dobré ovoce. Není to v pořádku. Na jednom místě Pán Ježíš říká, nebo Bible vyučuje, že to, co máš v srdci, tak to vynášíš ven. To, co je v tvém srdci, to jde ven. Máš-li v srdce Krista, buduješ se v Kristu, budeš nést dobré ovoce. Ale definice je taková, že můžeš rozpoznat. Můžeš. Pán Ježíš ti dal tuto věc a říká, ty můžeš rozpoznat podle ovoce to, kým ten člověk je. Kdo ten člověk je. Genesis, 3. kapitola, verš 16. Pojďme se tam podívat. Všichni známe příběh z Genesis, úplně na začátku, kdy ďábel v podobě hada svedl Evu a ta potom do toho dostala i Adama. Pojďme se podívat. Genesis 3.16. Můžeme přečíst od 14. verše. Tedy řekl Hospodin Bůh hadu, že jsi to učinil, když svedl Evu. Zlořečený budeš nade všecka hovada a nade všecky živočichy polní. Po břiše svém se budeš plazit a prach žráti budeš po všechny dny života svého. Na to nepřátelství položí mezi tebou a ženou i mezi semenem tvým a semenem jejím. Ono potře tobě hlavu a ty potřeš jemu patu. Proroctví o Pánu Ježíši Kristu. Ženě pak řekl, velice rozmnožím bolesti tvé a počínání tvá, z bolesti roditi budeš děti a pod mocí muže tvého bude žádost tvá a on panovat ti bude nad tebou. Adamovi také řekl, že jsi uposlechl hlasu ženy své, vidíte to, a jedl jsi stromu toho, které jsem zapověděl, řka, nebudeš jíst z něho a zlořečená země pro tebe, z bolesti jistí budeš z ní po všechny dny života tvého. 18. verš, poslouchej, trní a bodláčí tobě pro děti bude i budeš jíst byliny polní. V potu tváři své chléb jistě budeš, dokud se nenavrátíš do země, poněvadž si z ní vzat, nebo prach si a prach se navrátíš. Tohle jsou
vyslovená slova samotným stvořitelem vesmíru. Špatné ovoce, neboli ovoce, které je zakázané, která Eva snědla na popud ďábla, přineslo toto na tuto zem. Proto mluvím ovoce. Ovoce je velmi důležité. Když se přesuneme trošku na začátek, jak to bylo, tak můžeme číst. Had pak byl nejchytřejší ze všech živočichů polních, kteréž byl učinil Hospodin Bůh. A ten řekl ženě: tak když je, že vám Bůh řekl, nebudete jísti z každého stromu rajského. Řekla žena hadu: ovoce stromů rajských jíme. Ale o ovoci stromů, který je uprostřed ráje, řekl Bůh, nebudete ho jísti, aniž se ho dotknete, abyste nezemřeli. Jasný boží příkaz. I řekl had ženě: ne, nezemřete. Nezemřete smrtí. Ale ví Bůh, a teď poslouchej, že v kterýkoliv den z něho jistí budeš, nebo budete, otevřou se vaše oči a budete jako bohové. Tak. Teď bych nadhodil takovou otázku. Co kdyby mu Eva řekla, a proč z něho nejíš ty, abys byl jako Bůh? Proč z něho neskusíš ty? Proč radíš mě, že budu jako Bůh a budu znát dobré i zlé? Co pak ty to nechceš vědět? Co pak ty, ďáble, nechceš být jako Bůh? Vždyť o to usiluje od začátku, od svého pádu, být Bohem. Také se mu to podařilo. On je Bohem tohoto světa. To je napsáno v písmu. On je Bohem tohoto světa. A to je všecko, co má. Ale Bůh je Bohem celého vesmíru. Nebe, země. A tady je ta otázka, proč ďábel přichází k ženě, manifestuje toto slovo, chce jí dát, nebo chce jí ubrat od obecenství a od boží tváře s Bohem. Proč to neochutnal sám, když to rajské ovoce je tak zázračné? Všimáte si toho? Někdy někdo přijde a začne radit, nebo ti říká, co máš dělat. A když to uděláš, tak to bude dobré. Víte, tak mu potom odpověste, tak to udělej ty. Proč to neuděláš ty? Proč radíš mě? Musíme si dát pozor na to, co slyšíme, kdo nám co radí, jakým způsobem jednáme, protože se můžeme dostat do této chvíle, kdy prostě budeme nuceni něco udělat, protože se to bude zdát pěkné, ale my víme, že Bible to zakazuje. Rozumíte mi? Bude to dobré, zkus to. My jako, když jsem se pohyboval jako mladý kluk mezi narkomanami, já vím, jak ďábel mluvil. Přišel nějaký to a zkusil si už tuhle drogu, ještě ne, hele, zkus, to je paráda, teď tě namlouvá. Rozumíte mi? Chce tě strhnout k sobě, aby v tom nebyl sám. A tohle je přesně účel toho, co ďábel dělá. Já jsem propadl v peklu, tak vezmu s sebou co nejvíc lidí, ať v tom nejsem sám. A pozor na ty, kteří jsou v hříchu a kteří tě chtějí pokusit, aby tě strhli do toho, aby v tom byli také. Aby v tom nebyli sami, aby to byl také, přesně řečeno. Ano? Rozumíte mi, co vám chci říct? Přijde někdo, kdo je v něčem a snaží se tě tam strhnout, aby v tom nebyl sám. To je přesně ďáblův systém. Musíme si na to dát pozor. To není dobré ovoce. My potom jíme to zakázané ovoce a přichází na nás ty věci, které jsme četli. Ale my jsme přeci požehnáním dnes. Máme Krista a na nás přišlo požehnání a už nejsme prokletí. Ježíš to všecko vzal, ukřižoval to a my jsme svobodní lidé. Ale máme svobodnou vůli se stále otvírat věcem, protože máme svobodné rozhodnutí. A když nás někdo začne namlouvat a stahovat nám a my se poddáme, jsme s ním v hříchu. Dostaneme se do těch věcí. Musíš obstát, i kdybys měl v tom být sám. A víte, ďábel ti nepošle nějakého cizího člověka, on ti pošle spíš někoho, kdo ti je velmi blízký. Pojď, uděláme to spolu, nebo dá, zkus to taky, pojď. Hele, tak nebudeme o tom mluvit. Dobrý příběh vidíme v Novém zákoně, když prodali ty manželé to pole.
ale prodáme to za tolik a řekneme v církvi, že jsme to prodali jenom za tolik a tam to si schováme. Rouhání se Duchu Svatýmu, to je lež přímo před Bohem. Já myslím, že moc dobře víme, o čem je řeč. A potom lhali. Přišli k apoštolu Petrovi. A oba dva umřeli, padli okamžitě mrtví, protože lhali Duchu Svatému. Takže toto je to, co vám chci říct. Ovoce. Ovoce. Nejsme ovoce, které Bůh zakázal. Jsme ovoce, které nám dal, které máme mít. To jsou důležité věci. Nenech se strhnout s nikým. Víte, ďábel někdy přichází, říká, víte, to je pro dobrou věc. Budeme lhát, ale pro dobrou věc. Je to dobré, přeci neřekneme pravdu, to bychom... No to je přesně ten styl, ta taktika ďábelská. Toto je špatné ovoce. Nesmíš se nechat mást. Nesmíš se nechat do toho dostat. V mém životě za těch 30 let byly dva případy, kdy jsem se nechal nalákat, kdy jsem... A sám, já jsem věděl hluboko, že to je špatný, ale přesto jakoby z toho mozku jsem se přesvědčoval sám, že proto, aby bylo třeba něco uchráněno, tak radši neřeknu pravdu. Ale špatně to dopadlo. Stejně jsem měl svědomí a stejně jsem došel do toho, že jsem musel tu pravdu dát ven. Musel jsem to dát do pořádku. Rozumíte, to jsou moje zkušenosti. Takže nenech se namluvit, protože ďábel je vpíkaný, on vždycky řekne, hele, víš co, uděláme to, je to malinký podvod, ale je to pro dobrou věc. Je to pro dobrou věc. To je špatné. Jíme takovéto ovoce. A pak přicházejí ty věci, kdy nejsme v tom šťastní, v tom nejsme radostní. Rozumíte? Důležitá otázka je tvoje modlitba a obecenství s Bohem, protože tam získáváš ten charakter tomu, když něco přijde, že máš rozpoznání, protože Bůh ti dává v tu chvíli zjevení, toto není v pořádku. Když znáš zákony této země a přijedeš někam na křižovatku, tak ty víš, že když vyjíždí auto zprava, že ono má přednost, že kdyby si vyjel, tak se stane neštěstí. Ty víš, že když tam je červená a je tam zelená, jdou tam chodci, tak nemůžeš jet, protože by se stalo neštěstí. Kdo je vinen? Ty. Proč? Protože znáš zákony a porušil jsi to. Rozumíte mi? V tu chvíli my nemůžeme, když porušíme nějaký zákon, my víme, že Bůh řekne nekrať nebo nepodváděj, ale my to přesto uděláme. Co se stane? Porušíme jakýsi zákon duchovní a potom se něco děje v duchu. Dostáváme se do hříchu, dostáváme se do podvodu, dostáváme se do lží, dostáváme se do toho a teď se v tom motáme, přestáváme mít kontakt k Bohu, protože jako hříšníci nemůžeme mluvit Bohu. Musíme vždycky procházet skrze krev Ježíše Krista. A potom se v tom motáme a točíme a to je přesně ta ďáblová podlaha, kde tě chce mít. Rozumíte? Je to něco, co nám Duch Svatý chce říct, musíme být velmi opatrní. Ne hned všecko přijmej. Ne hned se nenechej nachytat na nějaký za dobré věci, jenom tak trošku. Ne. Žijme absolutní jasnou pravdu. Jestliže se spletem, nebo jestliže někdy selžem, okamžitě nám Duch Svatý dává nepokoj a my to můžeme dát do pořádku. To je to, jako kdybych já na tu červenou omylem teda nějakým selháním přejel, naboural, tak to budu muset dát do pořádku. Nebudu nadávat tomu druhému, budu především ukazovat na sebe a dám to do pořádku. Řeknu ano, hod, prostě musím zaplatit pokutu, budu to muset vyřešit. Paní, jestli chcete, já vás odvezu do nemocnice, musím něco v tom řešit, aby se to dalo do pořádku. Já nemůžu to svádět, to je váš problém, jste měl předpokládat, tak to je i v duchovním světě. Musíme opravdu ukázat sami na sebe, protože mnoho křesťanů, s některýma mluvím, víš, ďábel mě svět, to ďábel udělal na mě, to ďábel po mně jde, tak kým jsi? Chodíš s Kristem anebo s ďáblem? Jak to, že ďábel tě takhle vede? Jak to, že ti tohle to dává? Tak to neber, otoč se od něho a chytni se Krista a běž s ním. Je to velmi jednoduché, ale je to na tobě, je to to rozhodnutí pro tebe. Ďábel ti nebude dávat věci, když patříš Kristu. Když přijdou nějaký silný kluci, tamhle kice a Kládíkovi a Ládík bude mít s Jitkou za ruku jejich děti, tak se jich nikdo nedotkne.
že se budou bát táty a mámy. To je přeci úplně adekvátní, jasný. Když jdete když jdeš Nikolo třeba do školy, nebo tak máš určitě třeba za ruku, nebo ho vypravuješ a nikdo tam nepřijde a nezačne, protože se tě bojí. A to je přesně ono, žádný ďábel nebude přicházet, když máš vedle sebe Boha, protože se bojí. Ale v každém případě tě začne pokoušet a když povolíš, bráváš mu přístup. Jakoby svým způsobem řekneš, Bože, ty teď ne, teď prostě si na chvíli zahraju s ďáblem. Pak řekneš, že to dopadlo špatně, Bože, povol, zachraň mě, Bůh přijde, zachrání tě, pomůže ti, učiníme pokání. Jenže přijde za týden přesně ta samá situace a my a zase jsme tam. A zase se vracíme a zase a je to pořád dokola, je to kalendář bláznu a Bůh potom na tebe se dívá a říká, tak kdy budeš ten silný člověk? Kdy se postavíš na své nohy? Kdy vezmeš to, co máš? Rozumíte? Ovoce. Ovoce z ducha. Ovoce s Pánem. Jít po té cestě s ním. Nenechat se zvyklat. Nemůžeme říkat, to ďábel, to ďábel. Ano, ďábel je tady. Jsou tady démoni a pokoušejí tě a snaží se tě zmást. Ale nemůžou nic udělat, když se držíš Boha. Nemůžou udělat nic tvojim dětem, když oni vědějí, že mají tátu a mámu. Nemůžou. Když jsou na tomto světě určitý zákony na tvojí straně, tak neobstojí žádný žalomník proti tobě na soudu, protože zákon mluví jasně, rozumíte mi? A můžou mít dobrý advokáti, můžou mít podplacený advokáti, jestliže ten soudce řekne, zákon mluví takhle, ten to má pravdu. Tak s tím nikdo nehne. Když se držíme zákonu, ano? A přesně takhle to je v Božím království. Jestliže je duchovní zákon na tvý straně, tak s tím ďábel nehne. Rozumíte mi? Protože zaslíbení a všechny ty věci, které tam jsou na tvý straně. To musíš pochopit, bratře a sestro. Cokoliv čteš, je to na tvý straně. Cokoliv tam je zaslíbení, je to na tvý straně, je to pro tebe. Je to zákon na tvý straně. A ďáblovi tyto zákony nepatří. On s tím nic neudělá. To znamená, když se najme nějaký žalobník nebo ty advokáti, co jsou a podplatí se, aby lhali, tak oni mají jedinou možnost. Oni musí nějakým způsobem obcházet zákony a lhát a snažit se to zmanipulovat. Ale když ten soudce je spravedlivý a zákony jsou jasný, tak nedokáže obstát a může jich tam být kolik chce, můžou být podplacený jakoukoliv sumou, nedokážou obstát proti zákonu. Zákon je jasný. Takhle to je v duchu. Může přijít kolik démonů, můžou přijít jak silní démoni, můžou ti říkat cokoliv, jestliže se držíš svého zákona, že zákon je na tvý straně. Když přijde ďábel, řekne, já ti seberu děti. Řekneš, ale zákon je na mý straně. Bůh řekl, že když uvěřím já, tak uvěří celý můj dům. Zákon je na tvý straně. Slovo Boží je na tvý straně. Když tohle pochopíš, žiješ vítězný život a chodíš Kristu jakoby vítězně na té správné lajně. Nesmíme povolit ten soudce, který by souhlasil s lží, i přesto, že by věděl, že zákon je jiný, tak k čemu bude takovej soudce? Když se to dozví někdo, kdo je nad tím, tak co? Propustí ho. Co Pán Ježíš říká, když nejsi dobrou solí, co? Na co se hodíš? Aby byla spálená, je to tak? Vidíš to podobenství? Takže když se držíš přikázání a držíš se zaslíbení pro svůj život, tak kdekoliv seš, tak ta pravda těch zákonů je na tvý straně. Seš potom neotřesitelný. Ďábel bude útočit, to je úplně v pořádku. Jeden kazatel, myslím, že už jsem to i říkal v nějakém kázání, jeden kazatel říkal, víte co, já můžu udělat jednu věc. To, že ptáci mi krákorají nad hlavou, to nemůžu nějakým způsobem ovlivnit. Můžu si možná dát cukatka, ale neovlivním je, nevynadám jim, že mi lítají nad hlavou a že mě to obtěžuje. Co jim však můžu zakázat, je to, aby si udělali hnízdo na mé hlavě. To jim zakázat můžu, protože to je moje tělo, to je můj život. To samý. Ty nemůžeš nějakým způsobem nějak zakázat, že ďáblové tě budou furt obtěžovat a furt tě budou nějakým způsobem atakovat a posílat nějaký lidi. Ale co můžeš zakázat, aby se dotkl tvýho života?
aby si udělal hnízdo ve tvém srdci. To můžeš zakázat. Rozumíte? Protože v nás je ten, který je silnější než ten, který je ve světě. 1. Janova 4. kapitola, verš 4. A toto musíme vědět. 1. Janova 5. kapitola, verš 18. Když hlídáš tyto věci, nebo když hlídáš sám sebe, ten zlý se tě ani nedotkne. To je úžasné zaslíbení. Nedotkne. Jestliže hlídáš sám sebe, že chodíš správně, chodíš s Bohem, protože my si musíme uvědomit, že v tomhle světě, kdekoliv jsi, tak jdou anděle s tebou. Kdekoliv jsi, tak když jdou lidé, kteří jsou obsazeni démonskýma silama, tak ty démoni, víte, co vidějí? Oni vidějí pečeť Boha živého na tvým čele. Oni, když jdou ty lidi, kolikrát, někdy to bylo v pustu, když jsem se postil, tak jsem viděl některé lidi třeba začali úplně křičet a nadávat, ani nevěděli proč, no to jsou ty démoni. Protože jsme svítili, že byli jsme na půstu, uctívali jsme Boha, něco jsme vydali a tvůj duch svítil. Já jsem se kolikrát otáčel, na koho tam nadávají a za mnou byla zeď. Nenávidím, ale říkám, co se děje? Ano, to jsou. Démoni začnou mít projevy. Ale to je, já mu to zakázat nemohl, ale co jsem mu mohl zakázat, aby přišel a uhodil mě, v tu chvíli jsem mohl třeba i tu ruku, to jsem mu mohl zakázat. Měl jsem sílu, anebo potom, kdyby to bylo nějaký útočný víc, měl jsem tady modlitbu, měl jsem pána. Ale ďáblové moc dobře vědějí, komu patříš. Rozumíte, Miro? Ďábel moc dobře ví, komu ty patříš. Natálko, ďábel si je moc dobře vědomý, kdo za tebou stojí. A jo, démoni moc dobře vědějí, kdo jsi a kým jsi. A to platí pro každého z vás. Pro mě, Jirko, Bůh moc dobře ví, kdo je tvým pánem. Teda ďábel moc dobře ví, kdo je tvým pánem. A to jsou věci, aby jsme si to uvědomili a tím pádem přijde něco silného do tvého života. Bible je na tvý straně, bez kompromisu. Bible je na tvý straně. Všecko, co tam je, patří tobě. Všecko, co čteš, je na tvý straně. A proto, když máš audienci u Boha a jakoby u krále králu, jsi před jeho trůnem, ty se můžeš odvolávat na ty věci. Pane, ty jsi řekl, že když uvěřím, tak budu spasen já a můj dům. Víte, když jsem tohleto tenkrát ve Velvetě před 30 rokama, když jsem tam dělal, jako dělník, tak jsem si psal na takový ty kádě ty veršíky, ano. A pak tam přišel kdo si a četl to a říkal, no jo, ale hele, když uvěří spoustu lidí, jak se tam ty baráky vejdou a jak to odtud vezmete. Vidíte, jak to brali? Jo? A proto i ty musíš vědět, že to není o tvém domě fyzickém. Ale kdo je tvůj dům? Kdo je tvůj dům? Tvůj dům je tvoje rodina. Budeš spasen ty a tvůj dům. Tvůj dům z cihel bude spasen, ten, kdo tam bydlí. A ty se můžeš odvolat a říct, pane, toto zaslíbení je na mé straně. Říct ďábla, ale zaslíbení je na mé straně. Cokoliv provádíš s mými dětmi, ať to vypadá, jak to vypadá. Stejně ty moc dobře víš, že zákony, přikázání, zaslíbení jsou na naší straně. A ty s tím nic neuděláš. Ty můžeš jenom teď něco nějak dělat, ale nedokončíš to, protože to zaslíbení je na naše straně. A my vlastně vlastně před tím soudem, my to křičíme. My jakoby mluvíme s advokátem Ježíšem, toho soudce říct, pane, zastaň se našeho práva. Zastaň se. Udělej něco. Ať ty děti jsou obráceny. Ať naše děti se stanou věřícími. My mluvíme a máme vedle sebe advokáta, který je znalej absolutně Božího slova. A tvým advokátem je Duch Svatý. On je tvůj advokát, on mluví za tebe, on odpovídá, jenom si tě používá a zjivuje ti ty věci. A tohle je pro tebe potom vítězný život. Tohle je pro tebe něco novýho, něco, co se otevře a rozsvítí. Když si budeš vědomý, my to jakoby víme, ano, my jakoby víme, že Bible je na naší straně, ale když budeš vědět, že Bible je na tvý straně, tak se otevře něco víc. Kdykoliv přijde nějaký útok, vždycky se můžeš obhájit, protože Boží slovo je na tvý straně. Když neseš dobré ovoce a žiješ s Bohem, na každý den miluješ ho, je pro tebe tvojí prioritou, je pro tebe tvým prvním já s ním, protože ty a on jste jeden.
spojení v duchu, to je 1. Korinským 6.17. Jsme spojeni v jeden duch. Ježíš je všechno, co potřebujeme. A když máš všechno, co potřebuješ, tak už nepotřebuješ jiné věci o ďábelských mocností. Víte, lidé jsou někdy, i v křesťanském životě, stává se to i mně, někdy zeslábneme. Někdy zanedbáme nějakou třeba modlitbu, někdy zanedbáme nějaké shromáždění, zanedbáme různé třeba duchovní věci a pak cítíme něco, že jakoby to tělo jde trošku dopředu. Jakoby, že to tělo chce nějaké ty věci a jenom zjistíme, vysedáváme, jo, nechceme se modlit, nechceme moc bojovat, tak jdeme na skromku jenom tak, aby se neřeklo, odejdeme domů. Najednou jakoby něco odešlo. Zanedbali jsme to. Ale my toto nesmíme zanedbat. My musíme nést to ovoce, někdy to je se zavřít, protože Bůh má pro nás nejlepší věci pro tvůj život. Není nic, co by Ježíš nedokázal. A my musíme toto přijmout do svých srdcí, ale také do svých myslí. Že všecko, co Ježíš přinesl na tuto zem, náleží tobě. To není jenom pro Jirku, to není jenom pro Zdenku, to není jenom pro Mírka, to je i pro tebe. Všecko. Takže Bible nebyla napsána speciálně pro nějakého kazatele. Rozumíte mi? Speciálně pro nějakého člověka. Bible byla napsaná pro Rut. Bible byla napsaná pro sestru a bratra. Všecko, co tam je, se týká tebe. Všecko, co tam Bůh zaslíbil, to je tvoje. Je to tvoje. Dostal jsi to. Ty to jenom musíš jakoby proklamovat, být u toho soudce a říct, ale Bible mluví a je na mojí straně, takže já se obhajuju tady. Obhaj mě, Pane, obhaj můj život. Pomoz mém životě. Ty jsi řekl, že nebudu mít nedostatek, Pane, tohle přeci nejde, abych nesl špatné ovoce, byl tam zadlužený, já to chci dát do pořádku, hoď jsem v tom starém světě udělal plno špatných věcí, bral jsem si půjčky, byl to svět, ale teď jsem se obrátil. Teď chci žít dobrý život, nechci být někde zadlužený. Pane, pomoz mi. Pomoz mi se z toho dostat. Pane, je to tvoje svědectví a Bible je na mojí straně, takže já se tady obhajuju, mám tady svého advokáta, který dosvědčuje mýmu duchu, že to je pravda. Obhajuju se. A potom je napsáno co? Když hledáš Boha ve víře a věříš, že když ho hledáš, že ti dává odplatu, přijmeš, stane se to. Židům 11. kapitola, verš 6. Když bez víry pak je nemožné se mu líbit, ale ti, kteří ho nalezají a věří, že jim odplatu dává, dějou se některé věci. Víra je z nadějných věcí podstata a důvod neviditelný, říká Židům 11.1. Takže my věříme něco, co nevidíme, ale my víme, že zákon je na naší straně. A víte, lidé, kteří přicházejí k soudu a mají nějaký problém, ale vědějí, že ten advokát jim řekl, ale neboj, my to musíme vyhrát, protože zákon mluví jasně na tvojí straně a ta strana, která tě žaluje nebo která proti tobě jde, ta prohraje. Protože i kdyby se to tady nestalo, my se stále můžeme odvolat k vyšším soudcům, protože zákon je na naší straně. A takhle to je i v duchu. Ďábel řekne, ne, to prohraješ. Ne. Klidně dávám ti výzvu, pojď, jdeme spolu, jdeme společně k Bohu. V uvozovkách, ano, jenom parafrázuju. Ať Bůh řekne, na čí straně je zákon a písmo. A to je něco, co ti chci dát. To je něco, co vynáší a dává ovoce z tvýho života. Dobré ovoce. Ovoce z Ducha Svatého na základě zjevení víry a toho, že věříš a vzal si něco, co Bůh připravil pro tebe. Protože žel, musím říct, že spoustu křesťanů, oni vědí, co Boží slovo říká, ale jakoby tomu moc nevěří. A když se to neděje, tak říkají, no víš co, tak třeba už dneska to neplatí, platilo to třeba dříve a před 2000 lety to Ježíš říkal, kdo ví, jak je to dneska. A jsme trochu mimo a to je přesně zase to, co ti ďábel chce, aby si jedl. Ale my musíme jíst ovoce ducha a nést ovoce ducha. Ne, písmo je pro dnešní den. Bible je
slovo Boží je věčné. Všechno, co tady je, se týká mě a týkalo se to jak apoštolů, tak mojich otců, tak mojich praotců. Týká se to mě a týká se to jak mojich dětí, tak mojich vnoučat. Bible je napsaná pro každého, pro všechny, bez rozdílu. Nikdo nemá privilegium, nikdo nemá víc, to záleží jenom na tom, jak my to přijmeme. Rozumíte mi? To je to, co jsem vám chtěl dnes dát. A potom neseme dobré ovoce, potom vynášíme dobré ovoce a Bůh má z nás radost, protože jako rodiče, když děti věří jakoby rodičům, prezentují tvůj dům, tak ty jsi šťastná matka a šťastný otec. Je to tak? A když ty děti se chovají dobře potom ve škole, protože vzali ty správné věci od otce, tak jsi hrdá matka a jsi hrdý otec. Je to tak? Když potom jdeš třeba na rodičovské sdružení a ten učitel ti řekne, pane Grunze, já jsem moc rád, že ta Natálka opravdu, to je nekomplikovaný dítě. Opravdu poslušná, hezký projevy, snaživá. Co budeš dělat? Budeš šťastný. To samý jítu, šládíku, je to tak? A proč? Záleželo na dětech. Jestli si to vzali a začali tak jednat, tak jak jim ten táta dal. To je přesně u nás. Když to vezmeme, začneme tak jednat. Tak potom každý bude mluvit o tom, s ním je Bůh. A Bůh Otec bude mít radost. Bude vědět, mé dítě, to vzalo, jsem hrdý otec. A víte, já chci, abych jednou, a tím skončím, byl v nebi. Aby když tam budeme všichni, ten zástup, abych tam uslyšel toto. Jirka, ty Jiří, pojď ke mně. To chci. Abych se mohl postavit vedle Krista, on řekl, nestydím se za něj. Protože ani on se nestydil za mě. A nesl ovoce, které mi bylo velmi příjemné. Chceš to? Aby Bůh zavolal v tom nebi Mirku, Květuš, Natálko, pojďte všichni ke mně. Nestýdím se za vás, běžte do věčního království se mnou. A nebo tam chceš být, a pane, co já, a ty jsi kdo? No, já jsem byl s nima ve chválící skupince. Já nevím, já jsem tě nikdy neznal, wow. Rozumíte mi? Proto je to, co vám chci říct. Je to pro vás. Vezměte to, věřte tomu. A ono časem svým se ty věci naplnějí. Můžeš bojovat několik let za něco, ale nakonec se to stane. Protože Bůh je věrný. Ten zákon a to právo je na tvý straně. A když si tohle to uvědomíš, jenom když si poneseš z dnešního shromáždění tuto větu, když přijdeš domů, otevřeš dveře a řekneš tak, a teď chci tady v domě něco vyhlásit. Zákon Božího ducha je na mojí straně. Něco se musí změnit. Rozumíte? Něco se musí změnit. Bible a právo zaslíbení je na tvojí straně. Ne na démonských. Nebo ne na té temnotě a tam, kde jsou démoni. Tam, kde jsme my. Můžete mi na to říct amen? Amen. Amen. Bůh vás požehne.